Vážení spoluobčané, milé děti, obě letošní listopadové události dospěly k významným výročím. 17. listopadu 2014 vzpomínáme neblahého 75. výročí uzavření českých vysokých škol německými okupanty v době protektorátu Čechy a Morava. Tento den byl solidárně Světovou studentskou organizací vyhlášen Mezinárodním dnem studentstva v Londýně roku 1941. 17. listopad oslavujeme současně jako Den boje za svobodu a demokracii. Vážení přítomní, společně si dnes připomínáme Den boje za svobodu a demokracii. Mě osobně letos poprvé uhodilo do očí to slovo boj. Den boje za svobodu a demokracii.